Tak dobrý už večer. Děkuji vám za slovo a vám tu výhodu, že jsem poslední a můžu tak reagovat na své předřečníky, což si dovolím udělat. Jinak klimatická koalice je neformální sdružení asi 10 českých nevládních organizací, jak ekologických, tak humanitárních. Máme ještě 9 přidružených členů nebo platform. Lopolis je členskou organizací, a takže zastupuju těch z pozice vlastně radní této koalice dnes na tomto fóru práci členských organizací. Já bych se ve své prezentaci trošičku ještě vrátila před tu Paříž, protože ta dohoda, o které už tady byla řeč, nevznikla jen tak jako z ničeho nic. Samozřejmě, že se strašně dlouhou dobu vyjednávala a mělo to různá úskalí, ale už vlastně před tou samotnou konferencí se stalo řada zajímavých věcí, které umožnily, že vůbec vznikla. A to je jednak samozřejmě rostoucí povědomí důležitých globálních aktérů o tom, že je potřeba něco dělat, o tom tady byla řeč, že ta vědecká shoda neustále narůstá, těch důkazů přibývá v podstatě. Nedá se nikdy asi vyvědět, že něco 100%, ale ty důvody k tomu něco dělat neustále přibývají. Takže i během těch 5 let, které jsou vidět na tom grafu, se řada zemí prostě přidala a začaly s nějakými aktivitami na ochranu klimatu už dávno předtím, než ta dohoda v Paříži vůbec byla přijatá. Čím tmavější region nebo stát, tak tím, řekněme, aktivnější v té klimatické politice je. Vidíme, že nám tam v tom období jako poměrně stmavla velká část Asie. To jsou různá opatření na ochranu klimatu, která byla v těchto zemích přijata. Podobně Latinská Amerika, jsou to různé programy hlavně na záchranu pralesů související se zemědělstvím. Tak ještě před tou dohodou, samotnou asi rok před tím summitem v Paříži, se 2 globální hráči, což jsou Spojené státy americké a Čína, 2 největší znečišťovatelé na světě, dohodli, že budou spolupracovat, pokud jde o ochranu klimatu. O tom čínském závazku tady byla řeč, já bych to možná trošku upřesnila, že ten závazek Číny, tak jak byl v té dohodě s USA, je poněkud vágní, ale v podstatě říká, že někdy do roku 2030 by ty čínské emise skleníkových plynů mohly přestat stoupat. To je zhruba to, co v té dohodě je. Což je samozřejmě velice vágní, je potřeba, aby čínské emise jako přestaly stoupat mnohem dřív než až v roce 2030, a podle těch současných projekcí a čínské politiky je dost dobře možné, že to bude skutečně o nějakých 5 let dříve, než kolik ten závazek tehdy byl dohodnut. A je to vůbec první, řekněme, z těch významných rozvojových zemí podle té stupnice nebo škatulkování rozvojových zemí, které se stále ještě používá v tom systému OSN, která vlastně přiznala něco jako omezení vlastních emisí, a to byla průlomová dohoda. Podobně Spojené státy, tak jak se dlouho těch mezinárodních jednání účastnily, tak dost pozdálí v podstatě přišly s nějakým závazkem ohledně vlastních emisí. A už i před tu pařížskou konferencí tam probíhal poměrně zajímavý vývoj v uhelné energetice, kdy se zhruba každých 10 dní zavřela jedna uhelná elektrárna ve Spojených státech. Ty důvody nebyly ani tak ochrana klimatu jako čistá ekonomika. Ty elektrárny se zavíraly, protože prostě lidé je nechtěli, nebyly provozovatelné z ekonomických důvodů, uhlí se nevyplácelo pálit, přišel levný břidličný plyn a podobně. Takže zase ten kontext je potřeba vidět i tady. Samozřejmě v té době jako dramaticky zlevnily obnovitelné zdroje energie, čehož se chytli velcí investoři. Čína, Japonsko, naprosto světový šampioni, pokud jde o investice do obnovitelné energetiky. Na těch prvních příčkách světového žebříčku investorů se drží stále, staví toho mnohem víc než celý svět. Tak podobný vývoj byl i, řekněme, mezi těmi nestátními aktéry, které jsou stále důležitější a důležitější, jako jsou města, investoři.
různé univerzity a podobně, které přicházely s vlastními plány na ochranu klimatu. Můžeme jmenovat třeba velkou investiční skupiny Rockefeller Brothers, kteří si řekli, že prostě už přestanou investovat do fosilní energetiky a své finance napřou do čistých zdrojů energie a do dalších ekologických projektů. A v neposlední řadě vlastně k té dohodě přispělo i řekněme, duchovní klima té doby, což je ve zruštěné podobě velice čtivě popsáno v encyklice papeže Františka. No a ta pařížská dohoda samozřejmě je z mnoha pohledů kritizována. Já si k tomu ještě dostanu později, ale v podstatě to, co ta dohoda umožnila, je to překlenutí té tradiční zákupové války mezi rozvojovým a průmyslovým světem, kde v podstatě to uznání, že ty škody by radikálně poškodily úplně všechny, přimělo ty země jednat a dohodnout se na tom, že pokud se ty síly spojí, že to v podstatě bude vyhovovat všem. A pokud někdo udělá něco navíc, tak to neznamená, že on by na tom tratil, ale že naopak může vydělat a ještě pomoct těm dalším, což se cení. Ta dohoda je jasná odpověď na ten typický argument, řekněme, klima skeptiků nebo lidem, kteří jako neustále mají tendenci poukazovat na ty ostatní, že nedělají nic. Ono to tak zdaleka není a jak jsem se snažila naznačit, je řada aktérů, spoustu věcí dělá, pařížská dohoda uznává právě i aktivity třeba na úrovni měst, která sama přijímají vlastní opatření a různě se koordinují a podobně. Takže ta nová spojenectví, která ta dohoda uznává, pomáhá jim, jsou její důležitou součástí a doufejme, že i třeba přes ty četné politické výzvy, aspoň tato spojenectví zůstanou dál. Ono těch výzev od přijetí té pařížské dohody spíš přibylo, než by nějaké ubyly. Samozřejmě máme tady ten problém se Spojenými státy. Možná si vzpomínáte, že Spojené státy už kdysi odstoupily od Kyotského protokolu, taky to bylo velké halo, co se stane a podobně. Tehdy to zachraňovala v podstatě Evropská unie s několika dalšími významnými průmyslovými zeměmi, že ten Kyotský protokol vůbec jako první regulace emisí skleníkových plynů zůstala, že měly nějaké výsledky. Ta pravidla pařížské dohody v podstatě jako znemožňují, aby Spojené státy udělali cokoliv do doby, než tam bude možná jiný prezident. Takže teď ty 4 roky, to je takové zajímavé jako vákuum, kdy ty Spojené státy neustále jako sedí u toho jednacího stolu. Samozřejmě, že můžou různě obstruovat, blokovat tu dohodu, chovat se nepředvídatelně, pokud jen tak v Bonu ta americká oficiální delegace byla spíše potichu a neprováděla žádné, řekněme, destruktivní aktivity. No ale uvidíme, to zatím asi nelze úplně předvídat. A druhá věc je, že samozřejmě tady máme nového globálního šampiona, který se snaží dostat do pozice lídra, teda nejenom v oblasti klimatických změn, ale i v dalších globálních tématech, a tím šampionem je Čína. A Čína, tak jak byla schopná dojednat tu průlomovou dohodu s USA ještě před tou pařížskou konferencí, tak neustále má ambice stát se tím světovým lídrem, přijímá poměrně zajímavé domácí politiky, nedávno spustila vlastní systém emisního obchodování a podobně. Takže je to celkem zajímavý hráč, ale bylo by fajn, aby Čína měla i nějakého partnera ze strany těch průmyslových zemí, což do této doby hrály Spojené státy, toho druhého v té dvojici, a je zajímavá otázka, jestli tím partnerem může být třeba Evropská unie v současném stavu. V Kanadě také politický vývoj umožnil, že Kanada nastoupila do toho rozjetého vlaku, sice poměrně pozdě, ale je tam a je to další zajímavý hráč v té mezinárodní klimatické politice. Ale Evropskou unii, jakožto toho dalšího, řekněme, z těch tradičních lídrů klimatické politiky, jako trápí řada poměrně vážných vnitřních problémů,
ať už je to Brexit nebo migrace, případně krize eurozóny a tak dále, které samozřejmě konzumují velkou část politického kapitálu a je otázka, jestli vůbec Evropská unie má jako sílu na to do nějaké větší míry věnovat se té mezinárodní klimatické politice. A to už jako nezmiňujeme také věc jako svou rostoucí tendence těch vnitřních potížistů v Evropské unii, které se stále radikalizují a byla tady řeč o tom, že příští klimatická mezinárodní konference bude v Polsku a Polsko je jedním z těch velkých potížistů, řekněme. Na druhou stranu je to jediná z východoevropských zemí, která je už po třetí schopná organizovat takový summit, jako je klimatická konference OSN. Je to možná i trošku jako dloubnutí tady do představitelů státní zprávy, že něco podobného si Česká republika zatím ještě nedovolila. Bylo by zajímavé, kdyby Polsko konečně mělo i nějakou konkurenci v rámci naší regionální skupiny. A pokud jde o ty další jako velké debaty uvnitř Evropské unie, no, debatuje se tady o tom, jestli chceme více Evropy, méně Evropy a jsou tady nějaké vize, které Evropská komise představila, o tom, jak dál s Evropskou unii, ale v těchto téma životního prostředí, natož ochrany klimatu, jako celkem zásadně chybí, neobjevuje se to jako nějaká z těch výraznějších hodnot, za které bychom chtěli bojovat nebo na které bychom chtěli tu budoucí Evropu stavět a to je podle našeho názoru trošku škoda, že to téma vlastně životního prostředí není se akcentováno v těchto velkých evropských debatách dneška. Tak, to je slibovaný návrat k tomu, co Pařížská dohoda zatím slibuje, nebo je to z dílny tří výzkumných center, které velice pravidelně hodnotí asi 32 různých zemí, které dohromady pokrývají asi 80% světových emisí a vydává takovou analýzu toho, co by se stalo, kdyby se všechny ty závazky, které v Pařížské dohodě byly naznačeny a co by se stalo, kdyby byly všechny implementovány. Čím zelenější, tak tím, řekněme, progresivnější země na tom grafu je, vidíme, že mezi těmi šampiony jsou takové poměrně zajímavé africké země, nebo třeba Indie, to jsou ty státy, které mají v současné době, řekněme, progresivní klimatickou politiku, která je aspoň částečně v souladu s požadavky Pařížské dohody. A vidíme tam, že evropská klimatická politika je v tom sloupci vpravo, kde je teda to hodnocení těchto výzkumných institucí uváděno jako nedostatečné nebo velice slabé a na posledním místě ano, vidíme USA, samozřejmě oni kalkulovali s tím, že teda Spojené státy odstupují od Pařížské dohody. No a podle analýzy těchto organizací, pokud bychom pokračovali v tom, co je na stole v současné době, tak by došlo k oteplení planety asi o 3,4 stupně Celsia do konce tohoto století. Pokud by byly realizovány ty závazky, které byly napsány do Pařížské dohody, tak by to oteplení mohlo být zhruba 3,16 stupňů Celsia zase do konce století. Takže to je ještě jako o něco pesimističtější výhled, než tady byl uváděn mými předřečníky, ale je to jako další vlastně ukázka toho, že je třeba si poměrně výrazně zamést před vlastním prahem i v Evropské unii a v české klimatické politice. Ta evropská politika byla sformulována ještě před tou konferencí v Paříži v roce 2014. Má cíle ve snížení emisí, rozvoji obnovitelných zdrojů energie a zvyšování energetické účinnosti, ale ty cíle samozřejmě zdaleka nestačí na to, abychom jako
blok států přispělých férovým dílem k naplňování pařížské dohody. To, co se v současné době vyjednává pod tím názvem, ať už zimní balíček nebo čistá energie pro všechny Evropany, což je celý balík legislativy právě na dosažení těchto cílů, nevykazuje příliš moc ambic, pokud jde ať už o ty obnovitelné zdroje nebo energetickou efektivitu. V podstatě, pokud bychom se drželi těchto čísel, tak třeba ten rozvoj obnovitelných zdrojů bude spíše stagnovat, než by to byl opravdu rozvoj. To by každopádně pomalejší, než do této doby. Proto i my jako nevládní organizace souhlasíme třeba s návrhy Evropského parlamentu, europoslanci, kteří přicházejí s ambicioznějšími čísly. Při posledním hlasování Evropský parlament navrhl, že by ten cíl pro obnovitelné zdroje mohl být 35%. Dobře, pojďme se podívat, jak by to bylo možné. Každopádně těch 27% je hodnoceno jako neadekvátní. Když už jsme u těch obnovitelných zdrojů, dovolím si poznámku k tomu malajskému dopisu, protože to mě zaujal a možná bych ráda uvedla na pravou míru, o čem ta směrnice je, jo, o těch biopalivech, protože myslím, že malajziští rolníci bohužel jako nepochopili záměr té legislativy, který se opravdu snaží vyloučit z těch podporovaných biopaliv veškerá jako potravinářská a krmná, potravinářské a krmné plodiny. A nejde jako zdaleka jenom o jeden produkt jedné konkrétní země. A to se týká jako potravinářských a krmných plodin jako ze všech zemí a není to pouze o palmovém oleji. A to, co europoslanci jako se snaží prosadit, je, aby do roku 2030 v podstatě se tato nebo využití těchto plodin nepodporovalo žádnými dotacemi. A s tím nelze ani než souhlasit. To je jako velice rozumný cíl a jako jenom asi nemá cenu tady zapředávat úplně do diskuze, co jako způsobila evropská podpora biopaliv v různých rozvojových zemích, ale rozhodně vliv na odlesňování v Indonésii je jako prokázaný fakt a jako předpokládám, že spotřeba palmového oleje může být jako o dost chytřejší, než to, že ho budeme lít do automobilu. Takže to je jenom poznámka k tomu, co se děje v Evropském parlamentu a samozřejmě ta diskuze pořád probíhá, ten návrh legislativní se projednává už teda od konce roku 2016, kdy ta legislativa byla zveřejněna. Podařilo se v loňském roce uzavřít poměrně velkou reformu systému obchodování s emisemi, což je hlavní nástroj Evropské unie k redukci emisí. Pokrývá si 40% evropských emisí, ale bohužel ty výsledky jsou do současnosti nepříliš přesvědčivé a uvidíme, jestli ta reforma povede k nějakým lepším. Pokud jde o to, co nás čeká v tomto roce, tak poměrně velké debaty budou samozřejmě o evropském rozpočtu. Evropská komise zveřejní návrh evropského rozpočtu někdy v květnu tohoto roku. A proč o tom mluvím? Část toho rozpočtu je samozřejmě vždycky určena na nějaká opatření související s ochranou klimatu a část toho rozpočtu samozřejmě bohužel končí jako ve zcela jiných intencích a jde leckdy i proti ochraně klimatu, takže jako velká snaha nevládních organizací jako při diskuzi o této reformě, aby celý ten rozpočet jako hrál tu roli při dekarbonizaci evropské ekonomiky a aby se ty jednotlivé programy v podstatě neprotiřečily, jak tomu dosud leckdy bylo.
No a v souvislosti s tím i Evropská rada premiérů bude vlastně poprvé po Paříži debatovat o tom, jaká by měla být budoucí klimatická politika Evropské unie, jestli to, co máme na stole z roku 2014, je dostatečné, nebo jestli by Evropská unie měla přijít, řekněme, s nějakými ambicioznějšími návrhy. Ta debata se otevře už na jaře a samozřejmě potrvá asi delší dobu. Bylo by samozřejmě záhodno, aby něco konkrétnějšího, nějaký konkrétnější výstup té debaty byl připraven už pro tu příští klimatickou konferenci v polských Katovicích, kdy proběhne ta velká revize závazků Pařížské dohody. Tak a na závěr už jenom shrnutí toho, co nás čeká i v České republice. Je to samozřejmě implementace té zmiňované politiky ochrany klimatu, která byla přijatá za minulé vlády. Tam je řada úkolů, které čekají na splnění, ať už se to týká uhelných elektráren nebo dalších sektorů. Máme také přijatou adaptační strategii, včetně akčního plánu, která také čeká na realizaci. Zatím není jasné, jak skončí v paragrafovém znění připravený tzv. Antifosilní zákon, který se za minulé vlády taky nepodařilo schválit, ale je připraven a uvidíme, zdali se ho, ať už to bude kdokoliv, ujme v té současné politické konstelaci. No a pak už jenom ta poznámka, ano, je potřeba opět rozhýbat rozvoj obnovitelných zdrojů energie v České republice po té dlouholeté stagnaci. My se domníváme, že ta cesta vede přes, řekněme, ty menší instalace, zejména v domácnostech nebo v nějakém komunitním, sousedském či družstevním vlastnictví, ať už jde o nějaké solární střechy nebo nějaké další menší projekty obnovitelných zdrojů. A podle informací ministerstva průmyslu a obchodu už se nějaké návrhy chystají, takže uvidíme. No a poslední věc, ano, před nějakou dobu tady proběhla poměrně živá debata o nové tarifní struktuře, která se týká plateb za elektřinu a to, jakým způsobem by měla být ta cena konstruována. Energetický regulační úřad podle našich informací opět chystá se otevřít debatu o tom, jak by ta nová tarifní struktura měla vypadat, takže uvidíme, zda se podaří zase napravit některé ty nepříliš dobré tahy z té minulé debaty, kdy v podstatě ten návrh penalizoval ty, co by elektřinou šetřili. A to je, myslím, všechno z mé strany, takže děkuji za pozornost a pokud by byly nějaké dotazy, tak jsem k dispozici.